jsme tady. Asi tak, co máme v plánu. V této loupeži se pokusíme o něco nevídaného. O to, co se snaží získat každý z nás. O letošní křiženovský pohárek. Co? To je stále úplný bláznoství. Že končíme všichni ve vězení. Ne, já mám dokonalý plán. Uneseme tvůrce letošního předávání cen. Slyšíme se, den D je tady. Pojď to spustit. Profesore, jsme na místě, připraveni do akce. Jdeme do akce. Co to tady je? Máte hodinu na to, abyste nám vyrobili nový ceny. Tak jsme to stihli, tady to máte. Ano, profesore? Před budovou je policie. Okamžitě vypadnete, spouštíme plán útěk. Vítám vás na živém přenosu předávání cen o křižanovský pohárek. V letošním roce se na prvním místě a cenu za nejlepší film získává film La Casa de Papel a poprosím všechny herce, aby přišli za náma na červený koberec.